Hody jsou v Josefově již od nepaměti. Šohajové a děvčice z místní chasy tak samozřejmě doufali, že se jich dočkají i letos. Nakonec se pro ně situace vyvinula dobře a tradice může vesele pokračovat. Tak první jsme nevěděli vůbec, jakože jak to bude, ale pak jakože se opatření postupně uvolňovala, tak nakonec to vyšlo, že tady může být do 1000 lidí a máme všude dezinfekce rozmístěné po areále a lidi si musí dezinfikovat ruce minimálně před vstupem, jakože podzelené. Téměř žádné hody se neobejdou bez průvodu. Tak vlastně začíná se vlastně v kostele, tam je mše, vychází se od kostela ke starostovi, který nám vlastně povoluje hody. Když nám povolí hody, tak se jde od starostovi zase podzelené. A tady se verbuje potom. Zítra vlastně budeme chodit po dědině a potom odpoledne se jde zase sem pod zelené. To vlastně chodíme z Landučánku po barákách a tancujeme vlastně s babama. No. Co se týče složení té chasy, tak přibývá vás nebo vás ubývá, nebo je vás stejně každý rok? Tak kluku přibývá, ale holky nám ubývají. Holek máme málo, ale jakože kluci přibývají a ještě přibývat asi budou. Jak se řeší taková situace, když je třeba méně holek než kluku? Jak to doplňujete? Většinou nedoplňujeme, ale jakože kluci jsou rádi, méně tancují. A pozvali jste i nějaké přespolní chasy? Jo, tak samozřejmě všetci jsou zvaní, vytvořili jsme i pozvánku vlastně na událost. Na, vlastně bylo tam hodně lidí, takže počítáme, že jako dojdou. Jako. Nazvali jsme všechny, co šlo. A večer se jich pod zeleným sešlo opravdu mnoho. Z okolí chybělo jen málo chas. Ty krajové chasy horují až do rána. Takže zábava při dobrém pohárku vína, vynikající hudbě dechovky, Lanžočánky naší nejoblíbenější a nejmilejší dechovky tady na Jižní Moravě, tak za jejich hraní probíhá zábava až do rána. Jaký máte pocit z těch letošních hodů? Pocit mám, co se týká účasti a té nálady, tak mám velmi dobrý. Samozřejmě to poznamenává, tak jak jsme se bavili na tom předhodovém zpívání, tak to vždycky poznamenávají nějaké dopady. Mezi lidmi ještě převládá strach, ale je vidět, že ty obličeje jsou rozjařené, takže skutečně lidi se chtějí bavit a já jsem tomu jedině rád. Josefovské hody jsou na podluží vyhlášené. Mají totiž svou jedinečnou atmosféru. Jak se vám líbí v Josefově? Do Josefova jezdím velice ráda, protože nikdy mě nesklamala ani zábava, ani lidi v Josefově. A letos se to taky nestalo? Ani letos se to nestalo. Přes takové těžké chvíle, nejsem tu letos poprvé, ale vždycky se na hody těším. Takže zatím krása nádhera. Jaký máte vztah k folkloru? Co pro vás znamená? Já folklorem žiju od malička. Jsem z nedalekých Hratiškovic, takže folklor pro mě znamená moc a tradice a dodržování tradic moc, proto to také tak podporuju. Nejenom třeba finančně, to beru bokem, ale i tím, že kroje nosím. Ale do Josefova jsem se neodvážila. Jak to? Měla jsem pocit, že už tady v těch krásných krojích je mládež. Tak jsem se bála, abych moc nekonkurovala. Mě těší zájem mládeže, mně se zdá, že naopak roste a mám ten pocit tím, že s nimi pracuji, že třeba i ty hody připravujeme a že dokonce ta mládež si pořádá svoje takové semináře k tomu, jak kulmovat suknice, jak vyšívat, co oblékat, jak vázat čátky na posledním semináři. Byla jsem nadšená, kolik mladých holek tam přišlo se učit vázat čátky. Já sem jezdím už několik let a jsou to mimořádně hezké podlužácké hody, které se mně líbí i s tou nádhernou atmosférou. No a já bych chtěl poblahopřát starostovi Vojtěchovi Pospíšilovi, samosprávě obce a chase i děvčatům, že našli odvahu a že to zorganizovali i s těmi opatřeními, které jsou samozřejmě nutné. Takže dnes to tady srší energií a je tady opravdu nádherně, tak věřím, že si to všichni dneska užijeme. Co byste řekl, že je na těch josefovských hodech to nejlepší? Jak jsem už řekl, je to ta atmosféra. Prostě ty lidi přijdou,
baví se, jsme na Podluží, je tady nádherný folklor, kroje, mládí a to je to, co člověka musí oslovit, ať už je místní nebo sem přijede zdaleka na ty hody. Za vámi se tady nachází takové speciální dezinfekce, respektive speciálně vyzdobené, co na to říkáte? To je naprosto úžasné, já jsem právě sledoval, jak pan starosta celý tým to připravoval, jak to vyzdobil právě s těmi podlužáckými prvky. A je to naprosto nádherné, já jsem si to musel samozřejmě i vyfotit a samozřejmě všechno je konzultované i s hygienou, takže i já jako ředitel nemocnice tady tak trošičku jsem i ten garant té zdravotní části, ale věřím, že všechno proběhne tak, jak má a že to bude hezké odpoledne a jak se tady hoduje několik dnů, tak ještě nás čeká pondělí, úterý a potom ještě pátek. Jak se ti tady líbí? Dobře. A co se ti na tom líbí nejvíc? Kolotoče. Mně přijde zajímavé, že ty máš kroj, ale ty kroj nemáš. Jak to? Protože jsem byla na táboře. A jinak by si chtěla chodit v kroji? Jo. A co ty, jak dlouho chodíš v kroji? Už dlouho, já nevím. A jak ses k tomu dostala? No, babička vždycky, její děcka to taky, a jako moje mamku vždycky, to dělá, protože to teď taky mám, protože já to chci. Hody v Josefově si svůj věhlas obhájili i letos. Folklor v Josefově pokračuje a ještě nějakou řádku let pokračovat bude. Když ho vrtí v River Buňku, nabídl ho párek, Buňko!